Násobení číslem 9, strana 5, cvičení 3. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Stáňa má čtyři košíky. Do každého košíku by ráda dala 9 jablek. Kolik jablek potřebuje celkem? Doplníme zápis počet košíků. Čtyři, Jí jsou připraveny. Do každého košíku by ráda dala devět jablek. Jablek v jednom košíku. Devět. Tak jdem na to. Vydržíte tak dlouho. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Tak. Dalších devět. Už mám tři. Už jich mám šest. A už jich mám devět. A ještě po devíti. Trvá to dlouho, já vím, ale prosím, chviličku, vydržte. Trošku trpělivosti, je jich tam devět je. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Tak, kolik jsem jich narovnal? Čtyři košíky po devíti. Rovná se 4 x 9 9 plus 9, rovná se 18, plus 9, 27, plus 9, 36. 4x9 rovná se 36. Vrátím se k otázce, kolik jablek potřebujeme, čili potřebujeme 36 jablek. Potřebujeme na začátku věty co? Velké písmeno pod bu je me a teď si to po sobě přečtu potřebujeme 36 jablek ja b lek bylo tam je jablek tečka na konci věty až na to dlouhé rovnání, jinak by to bylo docela fajn. Takže ještě jednou otázka, kolik jablek potřebujeme, 4x9, 36, potřebujeme 36 jablek. Tak je to hotovo, dejte se do toho.